Pokročme dál a nyní si vysvětlíme, co to je právě ten takzvaný Display Flex a proč ho u toho Navigation vlastně budeme používat. Takže pojďme nyní do testovací zóny a pojďme si to všechno ukázat a vysvětlit. Já si tady teď dám div, který bude mít klásu třeba My Flex. To je jedno, jak, jaká ta klasa bude. A teď dám si tam po jako odstavec a bude mít klásu Test 1. A uvnitř bude text 1. A teď já si to několikrát uh, skopíruju. To znamená, dáme si se to sem třeba jen osukrát, takže dáte zase kurzor za, co tohle do, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Teď uh, není úplně důležitý, že se nám to skrývá zatím, prostě berte to, jako kdyby tady tenhle ten box vůbec nebyl s těma fotkami. je tady jenom tenhle ten text. A já teď vemu tu klasu test 1, uložím to teda ještě nejdřív, a půjdu tady do testovací zóny v css -kách a dám si tady tu klásu a dám tomu nějaký vlastnosti, to znamená, dám tomu třeba width 100px, potom height tomu dáme taky 100px a dejme tomu nějaký rámeček to znamená border, zase plus 2 pixely, solidní čára červená, úplně je do duše tak, a je to a teď on si šíjete. Teď máme takhle nadefinovaný tu klasu test 1. Jinak řečeno, ty jednotlivý P. Tohle, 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 a tak dále. Protože všechno má klasu testy? Teď já vemu tohleto MyFlex. A tomu MyFlex, to má tomu nadřazenému prvku, který to všechno obaluje. Teďka tečka, co to A dám tomu tzv. display. My už jsme měli display block, display none, takže už některé prvky jsme toho probrali, ale teď dáme Display Flex. A štějte si, co se stalo. Ono se to takhle hodilo, ty čtverečky vedle sebe. To, že se to hodilo vedle sebe, to asi nejsme úplně unešený, protože už jsme si ukazovali, že jako můžete nevím, floatovat věci vedle sebe a, a používat ten grid, jestli si vzpomínáte třeba u té pici, jak jsme používali a tak dále. Je tam toho docela dost, jako těch možností, jak je to dostat vedle sebe. Ale šijete si, tady to má jednu takovou základní a zajímavou výhodu. Šijete si, co to začne dělat, při responsivitě. Víte to, jak se to natahuje a roztahuje? To je prostě uh, jako harmonika, že jo? Jo a tohle to právě dělá Display Flex. Display Flex vlastně dělá to, že veme, že tohle to, když jsme na tomu dali Display Flex, tý se My Flex, tak všechny ty prvky, které jsou v tom My Flex, to znamená uh, vlastně to, co obaluje to Display Flex, tak to, co je uvnitř, tak automaticky se jakoby stává responsivním. Což je docela zajímavá věc. Takže já bych jako nechtěl, aby se si tím display flex nějak zabordelili hlavu. Dá se tam dělat spousta věcí u toho display flex. Ten display flex, nebo respektive, myslím tím jakoby u toho flexibilního designu, tady z toho pohledu, jo, jako je display flex a další věci, ono to umí Uh, jako toho opravdu hodně můžete třeba uh, pomocí CSS říct, uh, že hele, tadyhle prostě u uh, čtvrtého uh, toho prvku, u toho čtvrtého p mi to zasekní a ty další čtyři dej třeba na další řádek, jo? takže to máte jako 4x4. Jo? Uh, dá se s tím prostě různě vyhrát, dá se tam, dají se tam třeba různě i přehazovat, ty, ty, prvky, že tadyhle ten druhý bude třeba jako první a tenhle první bude jako druhý, jo? že tomu udává trochu se pořadí. Da, je to, bylo by to asi na samostatný videa, možná je v budoucnu udělám, aby jsme si to, ty flexibilní věci trošku procvičili, ale teď on nám jde jenom o to, že když to prostě dáte display flex, tak všechno, co je uvnitř, tak je responsivní, to je první věc. A šněte si, že ten display flex způsobuje to, že ono si to drží to width 100%, teda pardon, těch 100px, to znamená tohle je 100px, tohle je 100px, tohle je 100px a tak dále, tak dále. Jo, všejte si, jak ono si to drží, tu, ten width. Tady je to jasný, protože to test 1 je P, že jo? A tomu, když prostě dáte 100px, tak si to drží 100px. A ten display flex to jakoby filozofka ještě potvrdí, že řekne, jo, nech tomu 100px, jo? Protože tohle to, tomu nechalo. A teď, když já půjdu dolů do toho našeho reálného kódu, to ještě, zatím to mazat nebudu, tu testovací zónu. A ten display flex tady odkomentuju. Tak si činěte, co se stane. Odkomentuju. Nejenom, že to zůstane uh, u sebe, je to tak takhle, nejenom, že to zůstane vedle sebe, jako tyhle ty čtverečky, ale ještě navíc si to teďkon drží, tu width 50px. Přijďte si, že label je trošku něco jiného, než p tadyhle nahoře. A tenhle ten label je vlastně o tom, že když on má, jak jsme si říkali, má v sobě hodně textu, tak bude ten label dlouhý. Jo, a tohle to se natáhne. Když to bude mít je málo textu, tak zase to bude krátký, jo, protože to má v sobě málo obsahu. Když to má v sobě nula obsahu, tak by to jako mělo být nulový, že jo. Takže by to mělo vlastně vypadat takhle, jo, což je jako správně. Protože to nemá žádný obsah, ty labely. Tadyhle, když se podíváte. Jo, nemá to vůbec žádný obsah. Takže tady, ono, by si, ono, je to správně, že to tohleto, že je to prázdný, ale když tomu dáte právě ten display flex, tak si všimněte, že ono to jakoby převezme to bar, jo, převezme to tu width, kterou jsme u toho bar nastavili, těch 50px a tím pádem tohle je 50px, což je super. Jo, takže tom nám ten display flex docela pomůže. Takže, když to jenom zopakuju, teď jsme navigation dali display flex, to znamená, šli jsme sem, Tady navigation, já se trošku dostáhnu, to viděli. Navigation jsme dali display flex, tím pádem všechno tohle se stalo jakoby flexibilní, stalo se z toho ta harmonika. A ještě navíc si je to drží tu šířku. Jo, což je fajn, ne? Docela, to nám docela pomohlo, ne? docela nám to helplo. A je to úplně to samé, co máme tady. Tady jsme my flex, dali display flex, takže to, co bylo uvnitř, tady to není label, ale je to P, tak se stalo taky ha harmonikový. <laughs> prostě je to, je to, je to, je to responsivní. OK? Takže a to je to, co jsme potřebovali. Jo, super, bomba, mega. A teď no, možná bychom tady ještě mohli teoreticky dodělat to, že když se na to najede, tak aby to, se to vyplnilo bílé, jako máme v tom originále. Takže dáme bar, hover, a když na to haverujete, to znamená, že na to ty myší, tak, big. no tak background, dáme bílou barvu jo, takže haveruju, neboli najdu myší bum, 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 bum a už se to začíná pomaličku blížit tady našemu originálu, že jo, který taky má bum, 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 bum jo, už to jako vypadá docela podobně že jo, ještě jsou tam jako nějaký drobnosti ještě se nám to nehejbe, když tady budu klikat ale to nevadí to ještě doděláme to se, to, to se ještě dodělá pohodě takže doufám, že jste pochopili aspoň základy PlayFlex. Jak říkám, nesnažte se si s tím nějak zabodit hlavu, prostě takhle to funguje. A možná někdy v budoucnu si uděláme nějaký videa na tyhle ty flexibilní věci, které tam jsou. A teď kon. Já vlastně tohleto teď můžu smazat. OK. Tady to vlastně taky můžu smazat. Tak. A tohleto je teď jako náš výsledek.